Hello, my friends, vítám vás u další části Let's Play na hru Spore. Minule jsme skoro dokončili fázi vývoje příšerek, protože říkám skoro, že jsme vždycky dokončili. Je to proto, že jestli si přivzít, to je nějaký zvláštní slovo, ještě jednoho člověka do naší smečky, člověka, co je zase trochu nehodící se slovo, ale prostě jedno ještě zvíře do naší smečky. Proč to zjistíte za chvíli, nebojte se. Nepřijete o řešení. Jenom si tady vezmeme tady ty blechorožky, ono je úplně jedno, jako kousy vemete. Já jsem se rozhodl tady o blechorožky. A nebo ne, to je moc dlouho. Nevyšší byl nějaký druh, který už známe. Bože, tady žádný takový není. Zkusíme dvou rohohlavy. Kudy to zase jdeš? Jsi nějaký zmatený úplně, hele, tady jsou. Otcem? Neutíkej mi! Kam běžíš? Stůj! On nám chce utíct. Nedovolíme mu to. Běž. Běž. Volej ho. Ne, on je hluchej. Tak bohužel dvouhlavé jsou hluší. Takže ve to jedno vezme třeba Assemblie. Co nepoznám to výborně, to je půvab. Tak. Výborně. Tak dostali jsme to achievement. Což je dobře. A my tedy jdeme postoupit dále. Ještě jiné postoupit dále, ještě se naposledy změníme, protože to dále se pak ještě změnit, ne? Nevím, dáme to tak. Takže během jedné hodiny jsem to dokončil, to jsem ale dobrý, co? To jste nečekali. A jsme společenští. A bez jediného úmrtí, což jsme taky dobrý. Takže co nám to dává za bonusy do dalších fází? Takže v kmenové fázi budeme mít ohňostroj. Jasně. Tato schopnost umožňuje náčelníkovi vyvolit ohňostroj, který je zlepší, zda se sousedy vidíte. Pak máme diplomatický dervíš ve fázi civilizace, která zlepší zbylý národem vztahy. A pak máme příjemné představení, což je velice dobrá schopnost, protože jak vidíte, to si přečtete. Nechce se mi to číst. Už mám za sebou skoro 3 miliardy let. Pojďte si, kolik jsme toho získali. No a tak to prostě je. No nic, tak jdeme dále. Jdeme na to. Jdeme postoupit, ještě ne, teda ještě se přesuneme sem. A nám se spojily ruce s nohama, tak. Dobrý, už je to opravený. Teď je teoreticky úplně jedno, jaký tam máme ruce, jaký tam máme tohle a jaký máme tohle. Teď si dáme něco velice, velice inteligentního. Dáme si ještě lepší ruce, nebo si nedáme lepší ruce. Myslím, že nám stačí tyto. Už tak vypadají tyto jenom. No, uvidíme. Zatím tady máme tyto, když tak ty můžeme kdykoliv vymazat, takže bez problémů. Tak. Máme nějaké oči. Uvidíme, jak vypadají tyto oči. Vypadáme... No, bez komentáře. Ne, opravdu ne, děkuji. Myslím, že bez takovýchto očí se klidně obejdeme. Mnohem lepší, zvětšíme. Jsem vždycky měl velký oči, jak budeme mít velký oči, výborně. Dáme si nějaké krásné uši. Třeba úplná novinka. Ano. Výborně. Pamek úplný, nechci říct co, takže je trochu zmenšíme, no vypadá to o trošku líp, až na to, že to máme na voku. Otočíme. A máme uši trochu dál na hlavě, ale komu to vadí? Mně ne, a to úplně stačí. Co si dáme si na sebe listy? Nedáme si na sebe listy, ale dáme si na sebe toto třeba. Což má velice krásně. A dáme to třeba také sem inteligentně. Výborně. Jo. Nebudeme jako velcí zabijáci, ještě se trochu dáme nahoru. Ne, nebudeme hledět k nebi. Takže ještě se trochu zatancujeme.
Ano. Ne, taky ne. Ne, taky ne. Trochu zmenšit. Ne, to nevypadá moc ideálně. To vypadá mnohem ideálněji. Nebo že bychom to dali. Dáme to nějak normálně, dáme to třeba takto, ano, to je úplně normálně, až protože to je moc tlusté. Že velice postupně. No, bych řekl, že by to nějak možná i stačilo. Barvu se necháme po celou dobu stejnou, takže bude i po celou dobu stejná tentokrát. Ano. A můžeme se přesunout do další fáze. Blahopřejeme, právě se chystáte vstoupit do kmenové fáze. Takže vidíte, konečně jsme se posunuli trochu dále v našem vývoji. A přesouváme se tedy do kmenové fáze. Ano, až se to teda načte. Takže můžeme potkat krukora, nebo také například úplně jiný druh, jako je třeba černo, ano, manágo. A nebo také můžeme potkat úplně jiný druh, jako nic, jako třeba Samoan. Protože spoustu různých druhů můžeme potkat samozřejmě. Jeden zvláštnější než druhý. A samozřejmě můžeme potkat ještě mnohem více druhů. Než teď uvidíte. Máme 8 minut Spartu, já to teď asi ustřihnu, takže zatím se uvidíme. Ne, zatím se uvidíme, za chvilku se uvidíme. Tato, a již! Pojďte, Yoshi! Se střechou na hlavu a ohněm na dosah vstupujete do věku ručních nástrojů a zvuku bubnů. Ale pozor, brzy se na planetě vytvoří další kmeny, buďte ostražití. Takže k nyní vidíte, přesouváme se do úplně jiného režimu a přesouváme se do režimu strategického. Takže tady vidíte kmen, máme tady jednotlivé členy, můžeme si brát, toto je náš náčelník. To je velký mocný náčelník. A tady máme ještě dva další. No a jak teď budeme postupovat? Takže budeme postupovat tak, že vezmeme tady pěvuši a nařídíme ji, ať jde sbírat jabka. Sami nařídíme tady tomuto. A náš mocný náčelník. Jinak tady vidíte, že ty, kteří se mi vezmi, že se teď přesunou tady do ohrady a budou nám snažit vajíčka, který potom budeme moct jíst, což je určitě velice výhodné. No a velký náčelník tady bude jenom stát a koukat se, jak to všechno jde. Samozřejmě nejak se jmenuje náš velký náčelník. Velký náčelník Vika. Velký náčelník bude pomoct svým malým tvorům, podřazeným. A pozor! Na planetě se vytvořil nový konkurenční kmen druhu Kaitamor. Kaitamor. Ne Kaitamor. Takže. Je tady hnědá vesnice.
Máme opět dvě možnosti, buď se s ní zpřátelit, anebo ji totálně zahubit, takže bude totálně zahubená. Jak vidíte, oni už tady mají didgeridoo a sběrací tyče. Vidíte budovy, které si můžeme taky vytvořit, takže si vytvoříme budovu. Tady vidíte kmenový plánovač. A máme rumba koule a ohnivé pochodně, ale my se vezmeme rumba koule, protože my jsme pořád přátelští a pořád přátelští budeme. Dáme si třeba sem rumba koule. Jak natočíme? Natočíme nějak do vesnice, takže nějak takto podle feng shui by to mohlo fungovat. Takže máme rumba koule, můžeme přikázat jednotlivým členům, ať si vezmou rumba koule, ale já budu potřebovat víc členů. To se dělá tak, že najdete tady a teď máte přidat mládě 10 jídla. Tak ono nám to vyflusne mládě. A je to mládě, takže má opět velké oči. Ale pak vyroste, tady vidíte čas. Jakmile vyroste, budeme ho moc normálně používat. Takže budeme moc sbírat ovoce, přátelit se, hrát na nástroje, co vy se tady flákáte, okamžitě do práce. Já dám otazníky. Žádné otazníky nebudou. Dnes to tam. Pane bože, to je materiál, tohleto. Velký náčelník vám nařídil odnes. Výborně, konečně. To je zázrak, oni to pochopili. Velký náčelníku, odstrč tady toho malého tvora. Výborně, velký náčelníku. Jak víte, oni musí jíst samozřejmě. A pošleme jacha někam sem. Pěvuše půjde sem, do tohoto teritoria. A velký náčelník bude sbírat do tohoto teritoria. Výborně, myslím, že to funguje. A to spěl nám tady Geraslet. Takže ten půjde zatím do tohoto teritoria a jestli dáme mu nové mládě. Jde nějaký průzkumník, jak vidím. Hrám farmář na návštěvu. Mává nám. Zamovejte farmářovi. Vy mu nemáváte. Kam jde? Kam jde? Dobrý, už musí nám jde vzít naše drahocenná vajíčka. Takže velký náčelník jde sebrat. Nikdo nemůže jít, naš neohrožený válečník. Kde je neohrožený válečník? To není válečník, to je náčelník, ano, to je náčelník. Nebude to válečník. Kde máš svoji epickou náčelníkovskou tyč? Kde jsi nechal tyč? On nikde nechal svůj tyč. Výborně, už jí má. Takže okamžitě to jde sebrat. Výborně. Tak toto je práce pouze pro velkého náčelníka. Mladě Anel. Tak. Mladě Anel, které za chvilku dospěje. Dělej, dneska ky tady a dospívej, dělej, výborně, Anele. Tak, Anelovi vytřídíme. Jej, Mochlovi, to je moc daleko už. Už je strašně daleko. Když byl tam dnes, tak by byl zítřek, sem dělovit. Hlavy, to není dobré slovo? No spíš správné. Nevidíme nic špatného, ale určitě se nedá použít, protože Lofia Black není zcela ideální. Adéna. Výborně, podíváme se, co dějí zatím tady hnědí, ty tady loví, teď už to můžu použít, teď už se to skvěle hodí. Taky my za chvilku budeme brát naše rumba koule, což bude ale až v příštím partu, protože nám Anela nedospěje. Takže za chvilku začneme brát naše rumba koule a pojedeme Mr. Squid. Ne, Mrs. Squid, ano, takhle, Mrs. Squid. Asi, já nevím. Nevím, jak to autor zamýšlel, připadám, že spíš Mrs. Squid. Proč to tak laguje, není 10 fps, výborně, perfektně, skvělý, výborně, už to lepší. No jsem tady hnědá vesnici. Pokud si možná všimnete, tak nevím, jestli si to tady úplně všimnete, ale zakřivení té planety. Ale teď to bylo hezky vidět. Že opravdu se to neodehrává na placce, ale na kouli, což se mi strašně líbí. A Diana dospěla nakonec ještě v tomto partu. A já jsem hnědé vesnice, jak chci tady. Takže já jsem celý kmen. Ať si veme tady rumba koule. A já se tam rozloučím, protože
už máme 15 minut a v příštím partu teda budeme hrát na rumba kohle. A pokud se vám toto video líbí, dejte palec nahoru, napište svůj názor do komentářů a hej, pane, abychom se zřejmě nějaké holice přebojeno k videa.